Minuta s encyklopedií. Souhvězdí zvěrokruhu. Všechny hvězdy viditelné na obloze jsou přiřazeny k některému z 88 souhvězdí. Je ovšem třeba mít na paměti, že dnešní astronomie chápe souhvězdí nejen jako obrazec vytvořený spojnicemi jasných hvězd, ale jako určitou část oblohy s pevně stanovenými hranicemi. Význačnou pozici mezi souhvězdími má potom 12 souhvězdí zvěrokruhu, která se nacházejí na křivce, po níž se zdánlivě po obloze pohybuje Slunce. Ke každému z nich se váže hned několik mytologických příběhů a s některými vás rádi prostřednictvím Minuty z encyklopedií seznámíme. Astrologové rozdělili zhruba před 3 až 4 tisíci let sluneční ekliptiku na 12 znamení zvěrokruhu. Tehdy byla doba setrvání Slunce v těchto znameních stejná jako doba setrvání ve stejnojmenných souhvězdích. Vlivem pohybu zemské osy, kterému se říká precese, se dnes tyto doby liší. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.